sekcí zhruba 4 brány nebo 5 brán krát 5 a stanovíme časový limit. Je to proto, aby jsme tady třeba uvekla vojtné posádky, letné posádky nezatměli. To znamená, že posádka se musí snažit hledat nejkratší a nejrychlejší cestu pro průjezd soutěžní bránou. Na tu oplátku jsme jim zrušili limit. Každá sekce má jiný časový limit, záleží na její rychlosti, záleží na počtu brán a záleží také na tom, jak se domluví komisář s posádkami, či pravděpodobně soutěžní sekce. Trhli bagrénu, dělali jsme tam ostrou, který vlnu hranu s láskou hranou pro zatím zápasu každá posádka, protože a vypadat jízdu svých konkurentů. Zatím to vypadá dobře, je potřeba se dostat kolmo na bránu, směr drží velice pěkně. Potřebují, aby byla brána projetaná, potřebují dostat osu té první nápravy, to znamená té zadní nápravy bránou, takže brána je teďka z mého pohledu brána je projetaná. A jde to leží na boudě. Ale pozor, nejsou poprastané, vozidlo jede, takže vyjedou výjezdovou bránou. Ale pozor, já vás poprosím, plný skol, taky volejí brzová kapelina podobně. To skol dneska stojí 16 000 práce, zhruba 3 000, 20 000 za plný skol. Už jsme se bavili o tom, že český... A teď ta výtačka, vidíte, je to hodně, protože hodně v Černici byl takový závodě, že to má nějaká taková to vypadá. Slovo, protože tady je standardní servo na přední nápravě a není možný otočit volantem. Kvali sváry, důležitý kručný profil. Pokud je ten stroj takový horizontální páky, to bude o to zajímavější, že ten stroj se bude testovat právě na 11. ročníku po velké ceny Hlavnice. Jinak budou chlazený řadový šestiválec, 12 litr, tuhá přední náprava, možnost řazení u závěrky na přední náprave. Je to vlastně trambus, který byl vyvíjet někdy v 60. letech, dokonce v 50. letech, 56. roku, pak se z toho vyvíjel Mates, pak z toho byl Aliaska, jinak je to furt stejný. Thank you.
taková obnovená premiéra. To dopadne velice dobře. Myslím si, že velice dobře nedopadne průjezd touto poslední bránou a máme se na to těšit. Já se tady popletím, abyste na to viděli a uvidíme, co se kluci s tím strojem dokážou a co se podaří. Jedna je tam zvolovka, která je hodně nízká, ale je to jejich druhý závod. Tak držte pěstě, fanděte, podpořte je. Vyjas 150, Liberecké automobilové globále s 12 starým klubem, který krásně velká výpadra, druhá náprava, druhá náprava, která úplně jiný zdroj než Tatra, ale konkurence jsou na Tatře. Oplodu v kabinu, to tam je vlastně dole rám. Teď se láme chleba. No, teď se nám to tak nějak zhouplo, levé přední kolo je 20 cm ve vzduchu, zatím auták stojí na všech třech kolech, máte možnost sledovat porovnání jasný s Quebecem, to jsou hodně podobné stroje, hodně podobné stroje. Tady to bude dokonce možná za kolec nahoru, ale nahoru, ale za zateku. Jejich druhý závod. Tím se budou velice výjimečný dobře, ale máme tam ani načítanou takovou pasičku, protože to zadní kolo se někde zvrtne, že to je samozřejmě dobře. Jedeme, anebo to vyřídíme nějak jinak. Samozřejmě počítá čas, takže oni musí sledovat čas.
nepůjde. Nabává se skutečnou překážku, oni už to pochopili, takže si souhnou a zkusí to s nějakým rozjezdem. Dostanou se, mají možnost se dostat zadní čáru. Samozřejmě do hlavy nevidím, takže nevím, co se jim odehrává. Teďka se závěrky, nebo se vyřazovali u závěrky, takže nápravy, protože to auto už má zařazený závěr. Tam podobný stroj, podobný motor, podobný rám a podobné nápravy, takže je potřeba, když se štelujete do nějaké pěti vybrány, vyřadit závěrky. A to byl dotek, rána projekta, ale dotek, to by tady hoře nevíte, ale se v tomu části nárazí budou překotky, dostačené tíže, jakoby nic odjeli, jenom to nenechali sklo a mobil. Já je velkou roli, pokud máte jako kámen tvrdou, tak se vám nabete, nabete a zase nemáte v pneumatiku vzpůsobu, takže řekl nám o poští sekci, oni kluci zjistili, že jim to bude končit časový limit na sekci, to znamená, když se nechat vypískat a